chcete na pár minut zabavit celou rodinu, zkuste Grabolo 3D. Potřebujete jen bystré smysly, rychlé ruce, dobrého pamatováka a taky chuť se bavit. Hned jak rozmístíte figurky na stůl, hra začíná. Hoďte oběma kostkami a všichni sledujte, co padne za barvu a tvar. Kdo sáhne po správné figurce jako první? A kdo jich nazbírá tolik, kolik je potřeba na výhru? Buďte nejrychlejší a staňte se šampionem. Sledujete hru pořádně? Tak to máte velkou výhodu. Může totiž padnout i kombinace, která už na stole není. Tipněte si, u koho se figurka skrývá a získejte ji pro sebe. Kdo naopak pozor nedává, skončí o jednu lehčí. Zbalte Grabolo 3D na cesty. Skvělou zábavu si s ním během pár minut užijete kdykoliv a s kýmkoliv. Stragu Games. Moderní hry pro každého. Vyzkoušejte i další.